Kačerov jak hurta. Úvodní znělka seriálu Kačeří příběhy je stejně ikonická jako samotný seriál. Debutoval v roce 87 a příběh se točí kolem dobrodružství bohatého strýčka z Krblíka McQuacka a jeho tří prasinovců Bubíka, Dulíka a Kulíka. Tato trojice mladých kačerů spolu se svým strýcem a dalšími fascinujícími postavami prozkoumává různé kouty světa, řeší záhady a čelí mnoha nebezpečím. Původní verze této znělky byla složena Markem Müllerem a zpívaná Jeffem Pešetem. O českou verzi znělky se v 80. letech postarali tři umělci. Ota Baláš, Vilém Čok a Kamil Střihavka. Jejich interpretace dodává české verzi seriál unikátní lokální charakter, přičemž si zachovává původní energii a radost původní anglické verze.